To vypadá jako malá blažka. Tati, nemohl by se trošku posunout? Tati, a co se stane, když ti toto... Nemůžu, dívám se na to. A tati, já se bojím. Co? Blato! Dívej se. Dobře, ty... Nemůžeš se trošku posunout blíž k tomu vrtulníku? Jsem trošku u bláta. Už natáčíme minutu. Jak dlouho asi budeš lítat? Tati, já už to nevidím, to je takové malé. Budu tady, jo. Dá se to přiblížit. Tati. Hustý. Oni vůbec neuvidí, co tam děláš. Pojď do toho největšího bláta. Už mrznou ruce. Tati, kdyby se ten vrtulník blížil ke mně, řekni, jo. Tati, nedá se to přiblížit? Tak já tady... Stoj na místě. A to je tak malé. Stoj tam. Mě už mrznou ruce. Ještě k tomu mi mrznou ruce. Tati, to je jako malá mucha. A bum. Tati, můžu stopnout?